První vteřiny nového roku a samostatného českého státu přivítali na Václavském náměstí Pražané a německy hovořící turisté. Na Pražském hradě se konala první slavnostní schůze Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Dobrý večer u prvního zpravodajského pořadu Události v roce 1993. O půlnoci ze včerejška na dnešek právně i fakticky zaniklo Československo, společný stát Čechů a Slováků, který existoval 74 let, 2 měsíce a 3 dny. Ruský superparlament čeká v tuto chvíli na výsledky hlasování o odvolání Borise Jelcina a Ruslana Chasbulatova. Slovenský premiér Vladimír Mečiar byl dnes na sněmu v Trnavě opět zvolen předsedou hnutí Za demokratické Slovensko. S diamanty a drahými kameny se může ode dneška obchodovat v Praze. Druhé kolo parlamentních voleb se za malého zájmu voličů konalo ve Francii. Dobrý večer. V Moskvě dnes pokračoval druhým dnem sjezd lidových poslanců Ruska. Poslanci si kromě jiného drtivou většinou odhlasovali větší vliv superparlamentu na státní rozhlas a televizi. Dobrý večer u poslední zpravodajské relace v letošním roce. Dnešní události otevře místopředseda vlády Jan Kalvoda. A teď už k dalším důležitým zprávám. Václav Klaus získal jako vůbec první aktivní politik filmového Oscara. Podle ministra zemědělství Josefa Luxe bychom měli mít příští rok dostatek jak sušeného mléka, tak i býčích spermií. Ruský prezident Boris Jelcin přijal místo šéfdirigenta Berlínské filharmonie. Po Jiřím Menclovi, Elmaru Klosovi, Miloši Formanovi a Teodoru Pištěkovi se dočkal další občan České republiky ocenění od Americké filmové akademie. Český premiér Václav Klaus totiž včera obdržel Oscara za vedlejší mužskou roli ve filmu Jenom já, kde ztělesnil postavu osamělého mexického pastevce Joseho. Dobrý večer, právě odbyla 7:30 a to znamená, že připraveny jsou středeční události. Ruské jednotky dnes zahájily intenzivní raketový útok na dagestánskou vesnici Prvomajský, aniž by byl znám osud rukojmích, které tam zadržovalo čečenské komando. Česká vláda se nedomnívá, že je třeba urychlit jednání o česko-německé deklaraci. Ekoagrobanka otevře v pátek své pobočky. V Miláně začal soudní proces s bývalým italským premiérem Silviem Berlusconim. Ruské vojsko dnes zahájilo nemilosrdnou likvidaci dagestánské obce Prvomajský, kde se opevnilo čečenské komando Osamělý vlk s několika desítkami rukojmích. Vesnici celý den ostřelovalo dělostřelectvo a raketové systémy Grad. Dobrý večer, vítám vás u posledních událostí roku 1997. Stejně jako během celého roku i dnes pro vás máme nejaktuálnější zprávy dne.
Nedělní události začínají, vítejte, dobrý večer. Po skončení pražské Lokal Street Při silném zemětřesení na Tchaj-wanu zemřelo více než 1,5 tisíce lidí. Místopředsedkyně sociální demokracie Petra Buzková je pro odvolání Egona Lánského z vlády. Opoziční smlouvu podporuje stále méně lidí, v září 27% lidí, zjistil to průzkum agentury STEM. Jsou tu události s datem 21. září. Přeji vám dobrý večer. Já se připojuji, dobrý večer. Více než 1700 mrtvých a téměř 4 000 zraněných lidí, tak se do večera nasčítala bilance zemětřesení, které tentokrát zasáhlo Tchaj-wan. Otřesy půdy byly nejsilnější, jaké kdy na ostrově naměřili, přesáhly 8 stupňů Richterovy škály. Jiří Hodač rezignoval na funkci generálního ředitele České televize. 10 000 lidí podpořili na Václavském náměstí zaměstnance České televize v boji za svobodu slova. Bývalá bosensko-srbská prezidentka Biljana Plavšičová odmítla v Hágu obvinění z válečných zločinů. Už 29 lidí onemocnělo v Chlumčanech na Plzeňsku tularemii, známou jako zaječí mor. S hudebníkem a disidentem Milanem Hlavsou se v kostele svatého Jakuba staršího na Zbraslavi rozloučili stovky lidí. Dobrý večer, začínají události, hlavní zpravodajská relace České televize. Jsme rádi, že vás u nich můžeme přivítat. Já se připojuji, dobrý večer. Generální ředitel České televize Jiří Hodač dnes rezignoval na svoji funkci. V prohlášení uvedl, že nemůže na postu zůstat kvůli zdravotním problémům. Jiří Hodač byl před 6 dny převezen do nemocnice a televizi od té doby řídila Věra Walterová. Nový management, který Jiří Hodač po svém zvolení do funkce jmenoval, rezignovat nehodlá. Lupič v investiční a poštovní bance vprla rodina bývalého spolupracovníka ruského exprezidenta Borise Jelcina. Právě začaly 18. lednové události. Dobrý večer. Dobrý večer. Jiřím Hodačem jmenovaný finanční ředitel Jindřich Beznoska zvažuje, že Jiří Balvín se stal prozatímním ředitelem České televize. Ředitelku zpravodajství Janu Bobošíkovou odvolal z funkce. Úřad pro ochranu osobních údajů trvá na tom, že rodná čísla jsou pro sčítání lidu zbytečná. Schůzka Ariela Šarona s Ehudem Barakem. Nový izraelský premiér nabízí odstupujícímu ministerstvo obrany. Celkový dluh státu a obcí se prohlubuje. Ministr Mertlík tomu chce čelit i zvyšováním některých daní. 10 let vězení čeká muže, který padělal peníze. Falešné bankovky prodal přímo policistům. Dobrý večer, máme pro vás 9. únorové události. Dobrý večer. Prozatímním generálním ředitelem České televize je Jiří Balvín. Tajnou volbou prošel rovnou v prvním kole. Poslanci mu dali 102 hlasů. Ze zbývajících 5 kandidátů nejlíp uspěl Karel Kochman, volilo ho 34 poslanců. Nejméně přijatelná byla dosavadní statutární zástupkyně generálního ředitele Věra Walterová. Dostala 4 hlasy. Voda si vzala 13. lidský život. 44letý muž utonul v rozvodněném potoce ve Slušticích. Voda zaplavila Terezín, ušetřen nebyl ani terezínský památník.
58 milionů eur. Tuto okamžitou pomoc přislíbil České republice předseda Evropské komise Romano Prodi. Přehledem zpráv začaly další povodňové události. Dobrý večer. Česká republika čelí nejhorším záplavám za posledních víc než 100 let. Povodeň se přesunula z jihu na sever země a vyžádala si už 13 obětí na životech. 100 000 lidí museli opustit své domovy, mnozí přišli o střechu nad hlavou i veškerý majetek. Materiální škody zatím nejsou vyčísleny, ale hovoří se o desítkách miliard korun. Miloš Zeman chce nastartovat ekonomický růst sběrem starého papíru. Kuchařské umění Václava Havla už otrávilo několik politiků. Předseda vlády se zbavil několika neschopných ministrů. Dobrý večer, také poslední den roku pro vás máme nejčerstvější informace. Vláda se konečně rozhodla k razantní akci. Aby odvrátila ekonomickou krizi, vyhlásil Miloš Zeman soutěž ve sběru starého papíru. Horní komora parlamentu odmítla vládní novelu zákona o České televizi. Dnes večer odstavili energetici kvůli revizi částí elektrárny jaderný reaktor v Temelíně. OPEC sníží od února těžbu ropy o 1,5 milionu barelů denně. Ceny pohonných hmot by se měly ustálit. Dobrý večer, právě začaly Události plus. Senát dnes vrátil návrh novely zákona o České televizi Poslanecké sněmovně s pozměňovacími návrhy, které předložila čtyřkoalice. V rámci tohoto rozhodnutí senátoři zamítli sněmovní znění novely a zachovali pouze přechodná ustanovení, která mají řešit krizi. Z neratovické spolany večer opět unikl chlor. Ve městě je 3. stupeň chemického poplachu. Poslanci souhlasili s poskytnutím prvních peněz na likvidaci povodňových škod. Zemědělská a potravinářská inspekce nezaznamenala, že by se na trhu prodávalo zboží kontaminované povodněmi. Události plus a aktuální informace. Dobrý večer. V areálu neratovické chemičky Spolana. Dobrý večer, vítejte u Událostí ve světě. Bouřlivé protesty odpůrců globalizace, které provázejí zasedání skupiny 7 nejvyspělejších zemí světa a Ruska G8 v Janově, si vyžádali první oběť. Italská policie jednoho z demonstrantů zastřelila. Mluvit nebo dalo. Prezidentem České republiky byl zvolen Václav Klaus. Hlas mu dalo 142 zákonodárců. Irák souhlasí, že v sobotu začne ničit rakety AS-SAMU-2. Zastánci tvrdého postupu to považují za zdržování. Policie dopadla muže, který olupoval důchodkyně. Policie mu připisuje 3 loupežná přepadení a vraždu. V plnírně plynových bomb v Dýšině na Plzeňsku došlo k výbuchu. 2 lidé jsou vážně popáleni. Rakouští lidovci a krajní pravice obnovili koalici. Vládu povede jako dosud kancléř Wolfgang Schüssel. Dobrý večer, právě začaly páteční události. Dobrý večer. Po 26 dnech má Česká republika opět svého prezidenta. Ve 3. kole 3. volby se jím stal čestný předseda ODS Václav Klaus. V souboji s kandidátem vládní koalice Janem Sokolem pro něj hlasovalo 142 poslanců a senátorů.
Česko jde do Evropy, ano, v 60 let, co je nacisté vymazali z mapy. Začaly události s datem 14. června. Krásný večer. Dobrý večer. Všichni 3 čeští novináři unesení v Iráku jsou na svobodě. Petr Klíma, Michal Kubal i Vít Pohanka jsou zdraví a v pořádku. Auto ministra zahraničí v noci havarovalo na dálnici u Vyškova. Cyril Svoboda má poraněnou páteř. Martin Stiskala z Jeseníku je podezřelý z dalšího napadení Roma. Ze 2 rasově motivovaných útoků už je obviněný. Žirinovský a Le Pen mají přijet podpořit Miroslava Sládka před volbami do Evropského parlamentu. Veterináři mají podezření na 10. případ onemocnění BSE v Česku. Začaly události, hlavní zpravodajská relace České televize. Dobrý večer. Dobrý. Vstup Česka do Evropské unie. Zítra se probudíme jako její členové. 2 miliardy ze státní pokladny firmě Petr Cíle vyhrála soud o akcie Ostravské Nové Huti. Předpověď společnosti Člověk v tísni. Města neumějí řešit romské problémy a čeká nás krize. Nejhůř je na Kladensku. – 30. duben a jeho události. Dobrý večer. Dobrý večer. Svět oslavoval 1. máj. V Česku policie zasáhla proti antikomunistům, neonacisty ale nechala být. Česko je přesně rok členem Evropské unie. S členstvím jsou podle průzkumů spokojenější Poláci než Češi. Skupina sociálně demokratických poslanců vedená Janem Kavanem stále váhá, zda podpoří vládu Jiřího Paroubka. Dobrý večer, máme pro vás prvomájové události. Změny na policejním prezidiu. Ministr vnitra chce, aby odešly stovky lidí. Půl roku od katastrofy v jihovýchodní Asii. Pořád se pátrá po obětech. Jsou ale i šťastná setkání. Noční bouřky a déšť v Česku. Zásah blesku zabil hráče golfu, hořely chaty, řidiči víc bourali. Máme pro vás události. Tenhle týden poslední. Vítejte. Dobrý večer. $300 milionů pro hranický LG Philips. Ekonomové varují, že o takovou pomoc může stát přijít. Polské neevropské dohodě o DPH. Rakousko připravuje nový návrh. Výroční tisková konference Vladimíra Putina. Ruský prezident byl v palbě otázek přes 3 hodiny. Návrat k CzechTechu. Zákrok policie byl podle ombudsmana Motejla zbytečně tvrdý. 4letý trest za týrání dítěte. Arnošt Koňák má jít do vězení, protože trýznil 2letou dceru přítelkyně. 31. leden a jeho události. Vítáme vás u nich. Dobrý večer.
Čtvrtý den ničivých požárů v Řecku. Obětí je už 63. Pomoc nabídla desítka států, včetně Česka. Miliony. Město je nemá. Budeme hledat pomoc, kde se dá. Dobrý večer, máme pro vás dnešní události. Pojďte se s námi na ně podívat. Dobrý večer i ode mě. Věc Bílých. Žalobkyně zastavila stíhání obviněných, většinou členů ČSSD. Negative. Začaly události. Dobrý večer. I ode mě. V jednom z největších úplatkářských skandálů, tom Biolihovém, se podle žalobkyně nestal žádný trestný čin. Státní zástupkyně nevidí důvod ke stíhání 6 obviněných, mimo jiné 2 bývalých ministerských úředníků. Změny na českých silnicích dotknou se bodového systému i kamion. V tuto chvíli je to zbytečný nátlak, protože ta dohodovací řízení nejsou u konce. Nedělní události. Dobrý večer. Dobrý večer. Bodový systém čekají v budoucnu velké změny. V dnešních otázkách Václava Moravce to mimo jiné potvrdil i ministr dopravy Aleš Řebíček. Ministryně školství Dana Kuchtová odstupuje z funkce jako cynickou urážku obětí nacistického antisemitismu. Začaly 25. zářijové události. Vítejte u nich. Dobrý večer. Ministryně školství Dana Kuchtová oznámila svou rezignaci. Jak uvedla, nevidí možnost, jak napravit chyby způsobené jejími předchůdci v čele resortu. Ministerstvo obrany má plán, proti kterému se zvedla vlna odporu. Chce prodat staré credibility and its relations with the nations of the free world. Máme pro vás události. Vítejte u nich. Dobrý večer. Ministerstvo obrany se chce zbavit starého letiště v Ruzyni a předpokládá, že až na výjimky by pak všechna vládní i vojenská letadla přistávala na letišti v Praze k Belích. Spojené státy a Rusko se blíží podpisu nové smlouvy o jaderném odzbrojení. Podle informací našeho... A on pomáhal bez rozdílu všem. Čtvrtý prosincový den pohledem událostí České televize. Vítejte u nich. Dobrý večer. Praha může být brzy metropolí světové diplomacie. Spojené státy a Rusko se blíží podpisu nové dohody o jaderném odzbrojení. Nový dokument má... Politici budou šetřit i na sobě. Návrh na snížení zbrušovací pila. Dobrý večer, vítáme vás u událostí zpravodajství České televize. Dobrý večer. Úsporná opatření pocítí na vlastní kůži už i zákonodárci. Poslanci by mohli přijít o 3 000 korun a ministři dokonce o 9.
Další pochybnosti nad preventivní prohlídky platili přímo zaměstnavatelé a ne pojišťovny. – 19. červen v Událostech. Dobrý večer na jedničce i 24. Další pochyby kolem bakalářské práce politika, tentokrát náměstka primátora Ústí nad Labem Jana Řeřichy. Kromě úvodu a závěru po prsních implantátech další problém, tentokrát s kloubními náhradami. TOP 09 i Věci veřejné souhlasí s koaliční smlouvou. Rozhodnutí ODS padne odpoledne. Vysoké teploty v Česku pokračují. Hasiči varují před rizikem požáru. Uplynulé 2 týdny byly v počtu mrtvých na silnicích nejtragičtější za poslední 2 roky. Slovenští policisti zastřelili při ranní záchranné akci muže, který v neděli unesl 2 jejich kolegy. Španělsko slaví, jejich fotbalisti jsou novými mistry světa. Porazili Nizozemsko 1-0. Dobrý den, máme pro vás polední události České televize. Věci veřejné i TOP 09 už rozhodli o osudu koaliční smlouvy. Obě strany jí dali zelenou. Zbývá ještě rozhodnutí nejsilnější strany, ODS. Za 2 hodiny se v Česku otevřou volební místnosti, budou se vybírat kandidáti do zastupitelstev a do Senátu. Ministr Jaromír Drábek vypovídal na policii kvůli kauze svého náměstka. Za Vladimírem Šiškou prý stojí. V kauze metylalkoholu policie obvinila 3. člověka z obecného ohrožení. Muž ze Zlína, měl lihovinu dál šířit. Nobelovu cenu za mír letos získala Evropská unie. Výbor ocenil její roli při sjednocování kontinentu. Televizní debatu kandidátů na amerického viceprezidenta ovládl demokrat Biden. U diváků mírně vyhrál Ryan. Začaly polední zprávy České televize. Dobrý den. 2 hodiny po poledni se po celé zemi otevřou volební místnosti. Češi začnou vybírat své favority do krajských zastupitelstev. V 27 obvodech budou zároveň rozhodovat o složení 1/3 Senátu. A místní zastupitele volí taky 9 obcí. V krajích se o funkce uchází historicky největší počet kandidátů. Prvenství obhajuje ve všech 13 sociální demokracie. Další potvrzený stranický kandidát na prezidenta ČSSD vybrala Jiřího Dienstbiera. Československý souboj o hokejové finále. Tisíce fanoušků ho sledují na náměstích obou zemí. Vzpomínka na oběti komunistického režimu, uctili je pamětníci, příbuzní i politici. – 19. květen a jeho události, jasné a spolehlivé. Dobrý večer od Marcely Augustové. Jiří Dienstbier bude v barvách sociální demokracie bojovat o úřad hlavy státu. Ukrajina žádá svět o pomoc. Rusko obvinila z vyhlášení války. Armády jsou v pohotovosti. Reakce na Ukrajinu. Washington hrozí Rusku sankcemi. V Česku jedná Bezpečnostní rada státu. Jen jeden plat pro hejtmany a starosty, kteří sedí i v parlamentu. Návrh premiéra získal podporu. Poslední události tohoto týdne a s nimi Daniela Písařovicová. Dobrý večer. Ukrajina žádá svět o pomoc. Ruské jednotky už obsadily Krymský poloostrov. Kyjev proto vyhlásil mobilizaci.
Dobrý večer. Neděli dominovalo téma církevních restitucí. Prezident Zeman naznačil, že by se měly změnit a ústavní soud chce doplnit právníkem, který jako poradce ČSSD. Nový návrh rozpočtu i za cenu vyššího schodku přidá ministr Babiš vybraným resortům miliardy. Výbuch granátu, sestřelený vrtulník, další zranění. Násilí na východě Ukrajiny se šíří. Ředitel Šumavského národního parku končí. Jiřího Mánka odvolal ministr Brabec. Páteční události s datem 25. dubna jsou na samém startu. Dobrý večer, přeje Daniela Písařovicová. Boj o nejdůležitější zákon roku vstupuje do druhého kola. Ministerstvo financí po protestech ostatních resortů připravuje nový návrh státního rozpočtu na příští rok. Počítá s deficitem až 107 místo dosud plánovaných 100 miliard. Izrael stupňuje útoky v Gaza City, o útěk se snaží další 10 000 civilistů. 4 000 lidí do jaderné energetiky. Česko potřebuje odborníky nejen kvůli Dukovanům. Zemřel americký herec a režisér Robert Redford. Bylo mu 89 let. Úterý 16. září v Událostech. Za celý tým přejeme dobrý večer. Izraelská armáda stupňuje tlak na Gaza City. V noci zintenzivnila bombardování a pozemní jednotky pronikají hlouběji do města. Premiér Netanjahu mluví o mohutné operaci proti poslední baště Hamásu. Dobrý večer. Izraelská pozemní ofenziva v Gaze, úmrtí herce Roberta Redforda i uzavření debaty o osudu železničního mostu v Praze pod Vyšehradem. Dobrý večer, je sobota 7. srpna. Připomněme si některé z událostí právě uplynulého dne. Novým japonským premiérem se včera stal kandidát vládní koalice Morihiro Hosokawa. Příjemné sobotní dopoledne, připraveny jsou zprávy České televize. Smuteční obřad se zesnulou prezidentovou ženou paní Olgou Havlovou byl ukončen díky zájmu tisíců občanů až dnes krátce po půlnoci. Vítám vás u nočních zpráv České televize. Dnes se konal pohřeb 26leté Romky Heleny Biháriové. Dobrý večer, vítám vás u přehledu nejdůležitějších zpráv, které přinesl dnešek. Policie zlikvidovala gang vyvážející do Nizozemska drogy za miliony dolarů. Mám pro vás připraven přehled nejdůležitějších zpráv. Dobrý večer. Kolem 17. hodiny havaroval Dobrý večer, jsou tu zprávy. 70% občanů České republiky zajímá nový zákon, který přinese změny v dopravních předpisech. Vyplynulo to z bleskového průzkumu, který pro Českou televizi a Český rozhlas provedla agentura STEM. Dobrý večer, zprávy České televize. Žádná další kráva z Dušehovského zemědělského družstva nebyla pozitivní na BSE. Mimořádné zprávy České televize. Dobrý den.
Už jen hodina zbývá do hlavní vlny povodní v Praze. Vláda vyhlásila stav nouze. Do situace se ještě více zapojuje armáda, která má zabránit rabování. Vláda vyčlenila přes miliardu korun. Podle amerického prezidenta si teroristické útoky vyžádaly tisíce obětí. Američané odmítli odpovědnost za raketový útok na Kábul. Dnes ráno se sejde Bezpečnostní rada státu. Zprávy České televize. Příjemné ráno. Dobré ráno i se sportem. Dobrý večer, jsou tu poslední zprávy dne. O kodaňském summitu mluví Evropa jako o začátku nové éry. 10 kandidátským zemím přinesl pozvání do Unie. Česká republika na poslední chvíli vyjednala víc peněz. Do rozpočtu půjde dalších 83. Zprávy České televize. Dobrý podvečer. Tisíce lidí si na svatopetrské náměstí ve Vatikánu přišli poslechnout poselství Jana Pavla II. Urbi et Orbi. Dobrý večer, nabízíme vám dnešní poslední zprávy. Miroslav Kalousek je novým předsedou KDU-ČSL. V tajné volbě na ostravském sjezdu strany porazil dosavadního lídra lidovců Cyrila Svobodu. V Bruselu pokračuje summit Evropské unie, hledá shodu v textu ústavní smlouvy. Společnost Moravan Aeroplanes je v konkurzu, dluží desítky milionů korun. Podle americké organizace pro ochranu lidských práv mají Spojené státy ve světě řadu tajných věznic. Uplynulo 62 let od smrti parašutistů, kteří provedli atentát na Reinharda Heydricha. Na fotbalovém Euru Francie remizovala s Chorvatskem 2-2. Česká televize vysílá polední zprávy. Dobrý den. V Bruselu pokračuje vrcholný summit Evropské unie. Státníci 25 členských zemí na něm mají dospět ke konsenzu ohledně Evropské ústavy a dohadují se, kdo od listopadu vystřídá Romana Prodiho v čele nové Evropské komise. Od 1. května podraží služby, jídlo a pití v restauracích. Opozice daňové změny kritizuje. Podezřelý bílý prášek byl objeven v budově amerického senátu. Jde zřejmě o ricin. V dalších 7 amerických státech pokračují demokratické primárky. Máme pro vás připraveny další zprávy. Hezké ráno. Krásné ráno, připravený i sport. Opozice kritizuje změny v daních, na kterých se v neděli dohodla vláda. ODS vadí, že kabinet uvalil vyšší 19% DPH i na zboží, které mělo původně zůstat ve snížené, tedy 5% sazbě. Dobrý den, nabízíme vám krátké zprávy věnované situaci v Moskvě. Jak už jsme vás dnes informovali, moskevské drama několika set rukojmích skončilo. Víc než 750 lidí zadržovaných od středy čečenskými ozbrojenci bylo osvobozeno. Sledujete zprávy České televize, přeji vám dobré odpoledne.
Polsko stále odmítá dohodu o snížené sazbě DPH v Evropské unii. Vyplývá to z polského stanoviska, které dnes obdrželo Rakousko jako předsednická země Evropské unie. Vítám vás při sledování zpráv České televize. Dobré ráno. Firma Farmos podala trestní oznámení na neznámého pachatele kvůli Nižší sazba DPH pro země Evropské unie. Polsko je stále proti. Odpoledne zasedá sněmovna, na programu je zákoník práce a závěrečná zpráva ke kauze Unipetrol. 4 roky vězení, tak zní verdikt Kutnohorského soudu v případu týrání dítěte. Končí první pololetí, žáci 5. a 9. tříd si letos poprvé kromě vysvědčení odnesou i výstupní hodnocení. Fotbalový obránce Radek Dosoudil přestoupil z Jablonce do pražské Slavie. Vítám vás u poledních zpráv České televize. Dobrý den. Polsko stále odmítá dohodu o snížené sazbě DPH v Evropské unii. Vyplývá to z polského stanoviska, které dnes obdrželo Rakousko jako předsednická země Evropské unie. Dobrý večer, vítám vás u zpráv České televize. Ministr financí Miroslav Kalousek zveřejnil návrh rozpočtu na příští rok. Stát má hospodařit se schodkem téměř 71 miliard korun. Deficit veřejných financí by si tak měl dostat pod 3% HDP, tedy hranici nutnou pro přijetí eura. Vítám vás u zpráv České televize. Dobré poledne. Kodaňská konference vzala na vědomí dohodu o ochraně klimatu navrženou Spojenými státy. Dokument ale 193 účastnických států neschválilo. Podle návrhu by růst globální teploty neměl překročit 2 stupně Celsia. Sledujete ČT24, omlouváme se za technické problémy v přenosu tiskové konference a tak vám nabízíme zprávy. Postihy za zdvojné vyplácení rozhodující bod získala Petra Kvitová. Dobré odpoledne, vítejte u zpráv na ČT24. Za chyby při vyplácení sociálních dávek padne sankce. V České televizi to řekl ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek. A teď už zprávy, u kterých vás vítám. Je přesně 11 hodin. Dobrý den. Dobrý večer, je půlnoc a tedy na 24. čas pro přehled toho nejdůležitějšího, co končící neděle přinesla. Část konvoje s ruskou humanitární pomocí pro východní Ukrajinu se dala do pohybu, ale ujela jen několik kilometrů a přímo na hranicích se zastavila. Začíná filmový festival v Karlových Varech, nabídne skoro 250 filmů. Členové sociální demokracie budou v referendu rozhodovat o kandidátkách. Vedení už jim rozeslalo hlasovací lístky. Palestinské hnutí Hamás je připraveno vyhlásit příměří s Izraelem, výměnou požaduje zastavení náletů. Hurikán Arthur dorazil na východní pobřeží USA. Vítr dosahuje 160 km rychlosti. Věstonickou Venuši, hlavu Kelta nebo vzácný meteorit vystaví Slezské zemské muzeum v Opavě. Pravé poledne, čas na zprávy České televize. Hezký den. 49. ročník Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech začíná. Zahájí ho americký snímek iOrigins a až do příští soboty se budou moci diváci podívat na téměř 250 snímků. Hlavní hvězda festivalu Mel Gibson přijíždí dnes a ve městě se zdrží.
Boje na východě Ukrajiny, o život přišlo 7 vládních vojáků. Nový náměstek ministryně spravedlnosti bude jim bývalý ředitel finanční policie Vladimír Ciml. 2300 neprůstřelných vest pro českou armádu, tendr chystá ministerstvo obrany. Veřejná služba pro lidi v hmotné nouzi, počítá s ní ministerstvo práce a sociálních věcí. Kvalifikace na motocyklovou velkou cenu Německa. Karel Hanika v ní zajel nejlepší výsledek kariéry a byl 4. Zprávy v 16 hodin, dobré odpoledne. Na východě Ukrajiny se odehrávají nejkrvavější boje za posledních několik týdnů. Už v noci při nich přišlo o život 7 vládních vojáků. S půlnocí začíná na ČT24 noční zpravodajské kontinuální vysílání. Nabízíme zprávy. Vítejte a dobrý večer. Trojice českých vojenských vrtulníků dorazila do Polska. Do místa určení zamíří v příštích hodinách. Izrael zahájil hlavní část operace v Gaza City. Z města utekla skoro polovina lidí. OSN mluví o genocidě. Ústavní soud má na stole podnět ohledně údajně nepřiznaných koalic. Není jasné, jestli rozhodne před volbami. Ceny průmyslových výrobců oproti loňskému srpnu klesly. Stavební práce a zemědělství naopak zdražily. Krok k větší ochraně před povodněmi. Povodí Odry požádalo o stavební povolení na přehradu Nové Heřminovy. Pražský hrad vystavuje korunovační klenoty. Dnes i zítra si je prohlédnou školáci, od čtvrtka široká veřejnost. Dobré poledne, máme pro vás zprávy, vítám vás u nich. Izrael zahájil rozšířenou Dodavatelé snižují před začátkem zimy ceny energií. Zákazníci by mohli ušetřit až několik tisíc ročně. Izrael nevyloučil další údery na vůdce Hamásu. USA židovský stát dále podporují. Za hodinu klíčníci otevřou komnatu s korunovačními klenoty. K vidění budou na Pražském hradě od zítřka. Dobré odpoledne, na 24 pro vás máme souhrn zpráv, vítám vás u něj. 100 000 domácností a firem budou od podzimu platit méně za energie. Zatím poslední z dodavatelů, který nižší ceny oznámil, byla dnes pražská Energetika. Zprávy České televize. Dobrý večer. Prezident Václav Havel dnes podpořil zaměstnance České televize, kteří protestují proti způsobu volby nového generálního ředitele. O jmenování Jiřího Hodače a postupu radních řekl. Dobrý večer. Rada pro rozhlasové a televizní vysílání jedná o situaci v České televizi. Krátce po jejím zahájení se do budovy rady dostavil i Jiří Hodač. Začínají zprávy v českém znakovém jazyce. Hezký večer. Vyšetřování případů lobbysty Ivory Tiga se pomalu blíží ke konci. Serveru iDnes.cz to řekla pražská vrchní státní zástupkyně Lenka Bradáčová. Začínají zprávy v českém znakovém jazyce. Dobrý večer.
V tuzemsku letos od ledna do konce srpna zbankrotovalo 4265 podnikatelů, nejvíce od roku 2020. Dobrý večer, připravena je zpravodajská relace Deník Plus České televize. V Praze dnes začalo dvoudenní zasedání české vlády. Projednány byly mimo jiné návrhy Ministerstva vnitra na novelu zákona o policii České republiky, na přijetí zákona o služebním poměru příslušníků policie a na novelu zákona o uprchlících. Vláda schválila novelu zákona o civilním letectví, návrh zákona o státním příspěvku na nájemné a návrhy na právní úpravy pojistného, sociálního zabezpečení, zaměstnanosti, nemocenského a důchodového zabezpečení. Poslanci KDU-ČSL budou v systému způsobů velení a vojenského myšlení, nýbrž i vůle armády vystupovat v zájmu míru. Mimořádně dvoudenní zasedání vlády začalo dnes v Praze. V jeho průběhu informovala tisková mluvčí Klára Pospíšilová přítomné novináře o dosavadních výsledcích jednání. Dobrý večer, sledujete Deník Plus České televize. Předsedové koaličních stran se dnes rozhodli pokračovat ve standardních postupech řešení majetkového vypořádání se Slovenskem, tedy snažit se dospět k podpisu rozpracovaných dohod. Jakákoliv nestandardní řešení jsou pro nás krajní variantou, která dnes není na pořadu dne, řekl po jednání premiér Václav Klaus. Chceme, aby v skutku došlo ke spravedlivému vypořádání a nechceme předem předjímat nějaké katastrofické scénáře. Dobrý večer při sledování jeden. Dobrý večer. Zahraniční 21 zahájíme v Rusku, které se znovu otřásá v základech. V posledních dnech se horečně vyjednávalo na všech úrovních a jak se zdá, nejvíce zatím ztrácí Boris Jelcin. Valná hromada České nezávislé televizní společnosti odvolala Vladimíra Železného z funkce jednatele a generálního ředitele. Jako důvod uvedla překročení jeho pravomocí a jednání proti zájmům televize Nova. Dobrý večer. Vladimír Železný je už se mnou připraven ve studiu. Připraven je také ministr spravedlnosti Otakar Motejl, se kterým budu hovořit o chystané reformě. Rada České televize vyzvala Jiřího Hodače, aby obnovil vysílání a použil k tomu všechny zákonné prostředky. O situaci v ČT budou jednat politické špičky země. Dobrý večer. Naposledy v tomto tisíciletí vás vítám při sledování 21. I dnes se budeme věnovat krizi v České televizi. V telefonickém rozhovoru se spojíme s poslankyní ODS a členkou mediální komise Kateřinou Dostálovou. Při silvestrovských oslavách se každoročně zraní mnoho lidí, kteří neopatrně zacházejí se zábavnou pyrotechnikou. Hostem bude plastický chirurg Svatopluk Svoboda. Záplavy postihly více než 500 obcí. Lidé s napětím znovu sledují předpovědi počasí.
Také dnes je téma jasné. Povodně. Vedle mě už sedí starostka Štěchovic, které voda těžce zasáhla. Nebude chybět aktuální předpověď počasí a hydrologa se zeptáme, jestli přicházející deště znovu ohrozí republiku. O tom, jak se do obnovy zničených krajů zapojí nezaměstnaní, bude hovořit ministr práce a sociálních věcí. Přeji dobrý večer. Záplavy postihly více než 500 českých obcí. Škody jsou obrovské. Například ve Štěchovicích odnesla voda podle starostky Miloslavy. Čtvrteční zprávy na ČT3 jsou připraveny. Vítám vás a přeji hezké dopoledne. Premiér Andrej Babiš poslal prezidentovi Zemanovi dopis o rozhodnutí o podání demise. Kancelář Hradu jej přijala dnes dopoledne, uvedl končící premiér po jednání kabinetu. Zprávy na ČT3 jsou připraveny. Vítám vás a přeji hezké dopoledne. Nová vláda po svém prvním řádném zasedání představila protiepidemická opatření pro období Vánoc a konce roku. Restaurace budou moci být... Za precedentní případ označila ředitelka olomoucké základní školy Vladimíra Cetkovská otevření videoherny v těsné blízkosti jejich školy. Proti nevhodnému umístění protestovalo také více než 300 rodičů. Škola i rodiče se proto obrátili s peticí na některé instituce, ale bezúspěšně. Ředitelka považuje celou záležitost za výsměch všem preventivním opatřením na ochranu dětí před nežádoucími vlivy. Kuča, který 12. února letošního roku způsobil v Orlové automobilovou nehodu a z místa činu ujel, bude zřejmě Už po třetí se včera před budovou České televize Brno setkalo několik stovek demonstrantů. Antimonopolní úřad udělil jedné z kabelových televizí patřících pod UPC maximální možnou pokutu. Dnes v noci vybuchla ve Strážnici na Hodonínsku po domácku vyrobená výbušnina. Dobrý večer, máte-li možnost sledovat Jihomoravský večerník, vítám vás u jeho sledování. V pořadí už třetí shromáždění se konalo včera od 19 hodin před budovou Typosu na Jezuitské ulici v Brně. Více jak 500 lidí opět požadovalo odstoupení generálního ředitele České televize Jiřího Hodače. Situace v brněnském studiu České televize se vyostřuje. Vedení studia stále podporuje Jiřího Hodače. V České republice se běžně prodávají geneticky upravované potraviny. Míra nezaměstnanosti na Mikulovsku překročila 16% hranici. Dobrý večer, vítám vás u Jihomoravského večerníku. Zdravím především ty, co stojí před budovou Typosu. Jste stále jedinými, kteří naše vysílání vidí. Situace v brněnském studiu České televize je neustále napjatá. Z 270 zaměstnanců studia se jich 121 k dnešnímu dni připojilo ke stávce. Část zaměstnanců přitom stojí na straně brněnského ředitele Zdeňka Drahoše a část z nich zatím není rozhodnuta o podpoře žádné ze stran sporu. Poslední report tohoto milénia začal. Dobrý večer. Pěkný večer. Spor v České televizi pokračuje. Na obrazovky diváků České televize se včera v podvečer nedostal ani pořad ostravského studia Na stopě. Ten je přitom připravován ve spolupráci s policií České republiky. Máme pro vás report. Dobrý večer. V České televizi dnes jedná její rada. Ústecká čtvrť Střekov zvažuje, že se oddělí od města Ústí nad Labem. Města Pardubice a Hradec Králové společně připravují mistrovství světa hokejistů do 20 let, které se uskuteční za rok v prosinci. Dobrý večer, začíná večerník, pořad regionálního zpravodajství České televize. Předseda ODS Václav Klaus vyzval kvůli krizi v České televizi předsedy všech demokratických parlamentních stran ke schůzce. Ta má být 2. ledna.
Na Václavském náměstí v Praze probíhá demonstrace na podporu svobody slova a požadavků stávkujících zaměstnanců České televize. Pobočka Všeobecné zdravotní pojišťovny v Hradci Králové dosáhla zlepšení výběru pojistného poté, co začala zveřejňovat dlužníky. Náledí na silnicích dnes ochromilo velkou část území naší republiky. Dobrý večer, je tu pravidelné zpravodajství z regionu. Vítejte při jeho sledování. Na Václavském náměstí v Praze začala v 17 hodin demonstrace na podporu svobody slova a požadavků stávkujících zaměstnanců České televize. Dnes se demonstrovalo i v Brně. Před brněnskou Českou televizi. A 7 let pro brutální vrahy důchodkyně z Rychnovska, rozhodl o tom soud. Zemědělci můžou požádat o peníze z evropských fondů, letos dostanou 7,5 miliardy korun. Příbramská galerie vystavuje obrazy bývalých vězňů jako připomínku 60. výročí konce války. Reportéři v českých krajích zaznamenali aktuální dění a tady jsou reportáže. Dobrý večer. 14 let vězení se zvýšenou ostrahou. Tak zní rozsudek Krajského soudu v Hradci Králové pro dospělého pachatele loňské brutální vraždy důchodkyně v Olešnici na Rychnovsku. Krajský soud v Ostravě poslal na 4 roky za mříže muže, který zapaloval sklepy v ostravské čtvrti Záhřeb. Evropská unie investuje miliardu korun do čističek údolí řeky Bečvy. Report je tady. Dobrý večer. Týden v regionech, souhrn událostí, které se během týdne staly v českých krajích. Dobrý den. Spory kolem nové silnice v Českém ráji, takzvaná severní cesta, má řadu odpůrců. Školy na Vysočině propustí stovky zaměstnanců, chybí peníze na platy. Větší zapojení železnice do systému pražské integrované dopravy. Spory kolem trasy nové rychlostní silnice R35 přes Český ráj pokračují. Ekologům, občanským sdružením i většině tamních obcí se nelíbí nová studie, kterou si objednal Liberecký kraj. Příjemné poledne. I dnes pro vás máme zhruba 25 minut zajímavostí a informací z jihu Moravy. Vítejte u Týdne v regionech. Hlavním tématem příštích minut bude zemědělství. Budeme mluvit o zemědělských přebytcích. V Hodonínské elektrárně se bude už zanedlouho pálit přebytečné obilí. To je bohužel jediná šance, jak jej zpeněžit. V České republice se množí případy černých odběrů elektřiny. Ztráty jdou do desítek milionů korun. Pardubická nezisková organizace Klub Hurá kamarád končí kvůli špatnému hospodaření. V Polné na Jihlavsku schořely historické betlémy. Oheň zřejmě způsobil elektrický zkrat. Příjemný středeční podvečer, vítám vás u Večerníku z Čech. Dobrý den. V České republice přibývá případů černých odběrů elektřiny. Jen do října specializovaný útvar ČEZu odhalil 3000 nelegálních přípojek. Energetici navíc zjistili, že si někteří lidé úpravou starších elektroměrů nebo zapojením elektřiny na černo přivydělávají. Ztráty jdou obvykle do desítek milionů korun. Požár v zoologické zahradě Lešná. Hořelo terárium, ze kterého se podařilo zachránit vzácné varany. 6 let je Spešov samostatnou obcí. Celou tu dobu se ale dohaduje s Blanskem kvůli 800 tisícovému dluhu. Poslední klapka. V brněnském studiu České televize skončilo natáčení 3. série četnických humoresek. Je tu poslední předvánoční jihomoravský večerník. Vítejte. A
pokud máte chuť na sport, začínáme za 20 minut. Dobrý večer. Život na hraničním přechodu Hatě se 2 dny po obrovském požáru opět vrací do starých kolejí. Policie ukončila vyšetřování a ve vyhořelé budově Excalibur City se vystřídali statici, zástupci pojišťoven a uklízecí firmy. Škody už se podle odhadů majitelů vyšplhaly přes 100 milionů korun. Díky rychlému zásahu 300 českých i rakouských hasičů se prý ale podařilo převážnou část objektu zachránit. Oběn z ublížení na zdraví z nedbalosti operoval chlapce, který následně zemřel. Z obavy o ztrátu zaměstnání je většina ze zbylých 300 zaměstnanců firmy TCT v Rožnově pod Radhoštěm na nemocenské. Od neděle se mění jízdní řády. Změny čekají také integrovanou dopravu na Ostravsku a Opavsku. Fotbalový klub Baník Ostrava je bez trenéra. Pavlu Hapalovi vedení klubu neprodloužilo smlouvu. Nabízím vám report zprávy ze Severní Moravy a Slezska. Hezký večer. Z obavy o ztrátu zaměstnání je většina ze zbylých 300 zaměstnanců firmy TCT v Rožnově pod Radhoštěm na nemocenské. Podle správce konkurzní podstaty se na ně vztahuje ochranná lhůta a nelze jim dát výpověď. Zbylí pracovníci již zkrachovalou továrnu na výrobu barevných obrazovek opustili. Hromadné propouštění má podle radnice negativní sociální dopad. Dobrý den, tak jako každou sobotu krátce popolední začíná pořad Týden v regionech. A co mimo jiné uvidíte? V areálu bývalých skláren v Lenoře na Prachaticku likvidovali jedovaté látky. Dlouhodobě ohrožovaly Vltavu i Šumavský národní park. Velký zájem o bývalé kasárny v Podlešíně na Kladensku. Ministerstvo obrany je chce převést na kraj, zájem o ně mají i obec Podlešín nebo Sdružení místních obcí. Pomoc komunitního centra Český západ Romům v Dobré Vodě u Toužimy má první výsledky. Centrum vzniklo z podnětu řádu trapistů. Areál bývalých skláren v Lenoře na Prachaticku, který je zamořený jedovatými látkami, začala ve čtvrtek čistit odborná firma. Chemikálie ohrožovaly Vltavu i první zónu Šumavského národního parku. Demonstrace zaměstnanců Králové vítá novorozence složenkou za odvoz odpadu. Vítám vás u večerníku s datem 10. ledna. Přibližně 1500 zaměstnanců Karlovarské nemocnice a další lidé demonstrovali před budovou krajského úřadu. Pět minut popolední, to je už pravidelný čas vyhrazený půlhodince pro Týden v regionech. Vítám vás u jihomoravského vydání tohoto pořadu. Dobré poledne. Poslední hodiny do ostře sledovat. To čekají dopravní komplikace. Cestování se prodlouží řidičům i pěším. Pokud vás zajímá, co je nového v regionu, Jihomoravský večerník je ta správná volba. Vítejte. U Krajského soudu v Brně zítra odstartuje proces, jaký tento soud ještě nezažil. Senát v čele s předsedou Pavlem Gétem začne projednávat takzvanou kuřimskou kauzu. Spálené jehličnany a odumírající ovocné stromy v Mělníku. Podle místních za to může únik fluoru z továrny Mefrit. Vandalové poškodili exponáty v libereckých ulicích. Jeden umělec už si je raději odvezl. Pražský hrad ve fotografii. To je název výstavy fotek z totalitní éry na expozici ve Starém královském paláci. A jak jsme vám slíbili, zprávy z vašeho regionu v událostech České televize. Dobrý večer. Fluor ničí zahrady obyvatelům Mělníka. Podle místních došlo k úniku této chemikálie. Královéhradecké vodáce lidí na taneční párty Transmission v Praze. Je tady vše důležité, co se děje v českých a moravských krajích. Podívejte se na události v regionech.
Specialistům z podniku Vodovody a kanalizace v Hradci Králové se nepodařilo odstranit z pramenů pitné vody v Třebechovicích škodlivý pesticid atrazin. Praze bude vládnout koalice obíhání úřadů v obchodním domě. Hezký podvečer, sledujete události v regionech. Vítám vás. Pražská ODS a ČSSD se v noci dohodly na vytvoření koalice. V radě hlavního města má mít každá strana 5 míst a post primátora občanský demokrat Bohuslav Svoboda. Listopad ve znamení svatomartinského Jiřího Čunka, řádový zastupitel. Několik stovek lidí kvůli tomu demonstrovalo. I když bez bílého koně svatý Martin dorazil. Dobrý večer u událostí v regionech s datem 11. listopadu. Svatomartinské víno je tady. První láhve s letošním mladým vínem odzátkovali vinaři na mnoha místech v republice i v zahraničí. Jednání se znečišťuje a oběti válek. Nabízíme události v regionech. Dobrý večer. Moravskoslezský kraj chce zpřísnit ekologická opatření při smogových situacích. Navrhuje, aby se firmy regulačními řády řídily ještě před Berní úředník z Jičína měl problém komunistické mozaiky. Dobrý podvečer, sledujete události v regionech s datem 14. listopadu. Začneme dnes počasím a taky tím, jak se v Česku dýchá. A můžu potvrdit, že mnohde špatně. Česko je už několik dnů ponořené do smogu. Liberecký sportovní a větší turistické lákadlo, proslulé katakomby s bezmála 40 mumií. Události v regionech dnes vysíláme do celé republiky z Brna. Vítejte u jejich sledování. Dobrý večer. Liberec neví, jak vyřeší čtvrtmiliardové dluhy sportovního areálu Ještěd. Městská akciovka totiž nedokáže dodržet splátkový kalendář, na kterém se Odboráři bohumínských žba, tamní zastupitelé jsou proti. Hodina patří událostem v regionech. Dobrý večer. Odboráři v bohumínských železárnách a drátovnách vyhlásili stávkovou pohotovost. Osud podniku je podle nich nejasný. Lidé se bojí propouštění a stěžují si na to, že nedostávají peníze slíbené v kolektivní smlouvě. ...34 nových hybridních vlakových jednotek pro spoje na severovýchodě Čech už jsou objednané, jezdit tam začnou za 4 roky.
Ikonický železný obloukový most v Praze pod Vyšehradem bude sejmutý, aby prošel rekonstrukcí, ale pak by se měl vrátit zpět na své místo a bude se v architektonické soutěži hledat způsob, jak ho rozšířit o potřebnou třetí kolej. Správa železnic a ministerstvo dopravy po doporučení Světové organizace UNESCO ustoupili od záměru most nahradit novým. A za lajky na sociálních sítích hazard se životy v městské dopravě. Nebezpečně přibývá případů, kdy si lidi natáčejí na mobil, jak se vezou na spřáhle a mezi vagóny, metra nebo tramvají. Události v regionech. Dobrý večer. Společnost RegioJet, která na základě vítězství v tendru za 4 roky na severovýchodě Čech na vlakových dálkových linkách vystřídá dosavadního dopravce Arrivu, na tyto Další opatření v nádržích Nové Mlýny instalovalo Povodí Moravy. Má zabránit opakování masivního úhynu ryb. Pobočka městské knihovny na sídlišti Luch ve Vsetíně skončí, rozhodli o tom zastupitelé. Někteří obyvatelé nesouhlasí. Zásah v brněnském divadle proti útočníkovi cvičili včera záchranné složky. Je 18 hodin, začínají události v regionech. Pěkný podvečer. Další opatření na řece Dyji. Povodí Moravy nechalo nainstalovat na hladině Novomlýnské nádrže takzvaný plovoucí výparoměr. Povodí Odry žádá o stavební povolení pro přehradu v Nových Heřminovech. V provozu má být v roce 2033. Firmy ex-ministra Martina Peciny mohou převzít Liberty Ostrava. Schválil to Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Pojízdná zubní ordinace pro školáky míří hlavně do pohraničí Moravskoslezského kraje. 16. září v krajích přehledně. Dobrý podvečer u regionálních událostí. Povodí Odry podalo žádost o stavební povolení na stavbu přehrady Nové Heřminovy. Získat by ho po zpravodajství z tuzemska i zahraničí teď nabízíme detailnější pohled do krajů. Dobrý den. V Hustopečích na Břeclavsku včera unikla nafta z firemního areálu do místního potoka Štinkovka. Hasiči se tam proto Začínají polední události v regionech plus. Hezký den. V Praze a Opavě představují meteorologové hlavní poznatky a závěry, ke kterým došli po povodních v roce 2024. Souhrnnou zprávu předá Ministerstvo životního prostředí vládě. Ve středisku Březejc spadající pod Druhý zářijový týden se blíží k závěru a my vám teď nabídneme jeho nejdůležitější události. Uplynul rok od ničivých povodní, které nejvíc zasáhly Moravskoslezský a Olomoucký kraj. Připomeneme si je se starostou Mikulovic na Jesenicku. Pozemky bývalého dolu Frenštát patří Trojanovicím. Plánují tam byty a služby pro obyvatele. Fotograf a bývalý hollywoodský zvukový editor Michael Dresser bude poprvé vystavovat v Ostravě. Extrémní srážky, rozvodněné řeky, milionové škody na majetku i infrastruktuře, 7 obětí na životech a 6 pohřešovaných.
Osud poslední československé námořní lodě, sumec, jakého svět neviděl, i vysychající vodní toky. Začíná poutavá cesta po českých krajích. Začínají další zajímavosti z regionů. Vítejte u nich. Dobrý den. V Žernově na Náchodsku odstartoval energetický experiment. Začínají zajímavosti z regionů. Díky, že jste si i v nedělním dopolední udělali čas na naši pravidelnou relaci. Správa železnic odstartovala modernizaci tratě mezi Kojetínem a Přerovem. Bude dvoukolejná a vlaky po ní pojedou. Je konec týdne a my vám přinášíme přehled regionálních zajímavostí. Hezký den. Trojanovice získaly od státu pozemky za téměř 250 miliardy. Na rozsáhlém území je areál bývalého dolu Frenštát a přilehlá vodní nádrž. Lokalita byla ještě nedávno významným ložiskem. V pražské Akropoli vystoupí 25. května zpěvačka Michelle de Geocello. 69. Dorazili dělníci, snad nejznámější soubor legendy humanistické fotografie Sebastiana Salgáda, také do České republiky. Po 3 stoletích se vrací do Brna barokní opera Opuštěná Dido. Koncertní premiéra dnes v Redutě. Jaké byly největší literární události roku 2013? Naše další téma. ČT Art a události v kultuře s Jiřím Svobodou. Dobrý večer. Příběh tragické lásky Dido, hrdé královny Kartága k trojskému hrdinovi, se stal inspirací k barokní opeře neapolského skladatele Dominika. Dílo architekta Josipa Plečníka na nové výstavě v Ostravě. Víc za chvíli. Kritici hlasují o divadelních událostech letošního roku. Naše další téma. Začaly události v kultuře, vítá vás Jiří Svoboda. Dobrý večer. Rekonstruoval Pražský hrad, 10 let byl profesorem na Pražské umělecko-průmyslové škole. Americká televizní akademie rozdala ceny Emmy. Uspěl Adolescent i seriál Urgent. Lolita, román Vladimíra Nabokova, šokoval čtenáře už před 7 dekádami. Drama Franz od režisérky Agněšky Holland bude bojovat o Oscara za Polsko. S novým týdnem jsou tu i nová témata pro události v kultuře. A my jsme rádi, že se díváte. Dobrý večer. Americká televizní akademie rozdala ceny Emmy. 77. předávání ovládla Satira Studio ze zákulisí hollywoodského prostředí, nemocniční drama Urgent a britská minisérie Adolescent. Zemřel Robert Redford, hollywoodské legendě, herci a režisérovi bylo 89 let. Architektem roku je poprvé sourozenecká dvojice Marek a Štěpán Chalupovi. Agněška Holland v Praze převzala medaili za šíření dobrého jména české kultury. Začaly události v kultuře. Dobrý večer. Zemřel americký herec a režisér Robert Redford. Držiteli 2 Oscarů bylo 89 let. Platil za jednu z největších filmových hvězd druhé poloviny 20. století. V Bangkoku se konal festival draků. Skupinka Australanů se pokouší překonat světový rekord v jízdě na horské dráze. Indičtí rybáři ulovili 10metrového žraloka.
Hezký den u zpráviček ze světa. Hadi, příšery a polámané nohy. To všechno se tento... Ahoj, jsou tady zprávičky. Bude se tančit hip-hop i klasika v reportáži z Okříše. Ahoj, sledujete zprávičky nabité zajímavými informacemi. Vypravíme se na prosincovou vycházku s Václavem Chaloupkem. V miniparlamentu Andrea vysvětlí, proč by si chtěla na několik dní vyzkoušet vybranou střední školu. Animovaná slovíčka mají téma empatie. Po roce od povodní se podíváme za školáky do České Vsi. Od zítra budou vystaveny na Pražském hradě české korunovační klenoty. A akce Rychnov pomáhá během podpořila handicapované děti. Ahoj holky a kluci, vítám vás u vaší 5minutovky zpráviček. Přesně před rokem byla základní škola v České Vsi na Jesenicku vytopená ničivou povodní. S následky velké vody se učitelé a žáci potýkají ještě dnes. Déčko připravilo další sérii o záhadném panu M. Ode dneška jsou na Pražském hradě k vidění korunovační klenoty. A v Ostravě se konalo mistrovství České republiky v baseballu dětí do 9 let. Ahoj holky, ahoj kluci, moc vás vítám u sledování zpráviček. Na obrazovky České televize míří druhá řada úspěšného seriálu Tajemství pana M s podtitulem Cesta časem. Napínavý a tajuplný příběh diváky seznamuje s jedním z našich nejvýznamnějších vědců, zakladatelem genetiky Johannem Gregorem Mendelem. Páteční komentované události. Dobrý večer, dámy a pánové. Pěkný večer. Za okamžik se zeptáme, proč poslanci nestihli projednat důležité zákony. Mluvit budeme o korupci v českém fotbale a taky o tom, jakou mají české firmy šanci zapojit se do obnovy Iráku. Závěr patří lidovým zvykům a tradicím. V tomto roce naposledy začínají události komentáře. Já vám přeju dobrý večer. Dobrý večer. Přírodní katastrofa v Asii nabývá obrovských rozměrů. Do oblasti se opět podíváme živě. Dobrý večer u událostí komentářů, dámy a pánové. Hezký večer. Vládní krize dnes očima pozorovatelů, politologa a dopisovatele francouzského listu Le Monde. První komentované zpravodajství tohoto týdne právě začíná. Dobrý večer. Hezký večer. Premiér Paroubek přesvědčuje poslance, aby podpořili jeho vládu. Ve studiu přivítáme nového ministra zemědělství Petra Zgarbu.
Jsou tu úterní komentované události. Vítejte, dámy a pánové. Dobrý večer. Prvním hostem bude čerstvý ředitel Všeobecné zdravotní pojišťovny Josef Čekal. Poslanci ho zvolili v podvečer. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u komentovaného zpravodajství České televize. Dnes o koaliční smlouvě ODS, lidovců a zelených zhodnotíme ji s ekonomy Jiřím Havlem a Davidem Lipkou. Spekulace o datu popravy Saddáma Husajna neustávají. V Bagdádu jednali zástupci úřadu iráckého premiéra s americkými činiteli, aby stanovili termín. Dobrý večer u dnešních událostí komentářů. Starostové vytáhli do boje proti olympiádě, iniciativ zvířat, i na to se za chvíli zeptáme. Starostové více než 1300 obcí a menších měst nesouhlasí s nápadem hlavního města Prahy uspořádat olympiádu. Bojí se, že by to ochudilo jejich rozpočty. Pražský primátor Pavel Bém nesouhlasí. Oficiálně se Praha Václav Klaus, Roman Šebrle, Václav Havel. Co spojuje tyto tři muže? Nevíte? Právě jim Češi nejvíc důvěřují. Zjistili to autoři průzkumu GfK pro lídr. Dobrý večer. Vládní koalice přišla ve sněmovně o jednoho člověka, přesněji řečeno o trvalého spojence. Michal Pohanka, jeden z nejviditelnějších symbolů takzvaného přeběhlictví, ohlásil svou rezignaci na poslanecký mandát. Vládní koalice není nadšena, opozice tvrdí, že to měl udělat už dávno. Co to ale bude znamenat pro koaliční existenci v dolní komoře parlamentu? Vítejte u událostí komentářů, které dnes zahajujeme právě tímto tématem. Situace na Ostravsku dnes vygradovala. Zatímco před bývalým sídlem společnosti OKD demonstrovalo 2 500 rozezlených horníků, v Amsterdamu jednalo vedení firmy se svými majiteli. Horníci tak úplně neudrželi nervy na uzdě a před vlámáním se do budovy jim zabránili až těžkooděnci. Majitel OKD, firma NVR, vydala večer prohlášení, podle kterého hodlá definitivně zavřít jeden ze svých 4 dolů, Paskov. Ten zaměstnává přes 2 500 lidí. Začínají události komentáře. Dobrý večer. Senát lidi v Praze 10 opravdu nezajímá, tedy pokud nebudeme mluvit o těch pouhých asi 9%, kteří o víkendu k doplňovacím volbám do Senátu přišli. I politici už začínají mluvit o tom, že to je málo a že se s tím musí něco dělat. V událostech komentářích se budeme ptát, co se s tím musí dělat. Dobrý večer.
Izrael se dnes rozloučil s bývalým prezidentem Šimonem Peresem. Na jeho pohřeb přijeli desítky státníků, včetně amerického prezidenta Baracka Obamy anebo třeba palestinského vůdce Mahmuda Abbase. Politici vyzdvihovali hlavně Peresovo úsilí o mír v regionu. Ten ale není ani na dohled. Je šance, že se tak vůbec někdy stane? Téma na úvod Událostí komentářů. Jsem rád, že ve středu pan prezident jmenuje vládu. Zásady řízení jsou, že si najdete ty správní lidi. Myslím si, že bych si zasloužila, aby mi někdo dal šanci vůbec začít pracovat. Dobrý večer, začínají nové Události komentáře dnes s Martinem Řezníčkem a Světlanou Vitovskou. Co vás v příští hodině čeká? Do jmenování nových ministrů zbývají už jen hodiny. Přesto pokračují politické diskuse o jménech navržených kandidátů. Turecký prezident Erdogan obhájil svůj mandát. Jednoznačně vyhrál už v prvním kole. Jak zásadně se změní země i vztah k Evropě? Evropská unie řeší migraci. Včerejší setkání dohodu nepřineslo. Bude čtvrteční summit úspěšnější? Zeptáme se. A vynález rychlého pohonu pro malé sondy, které mají ve vesmíru cestovat k cizím hvězdám. Member states must act now. There is no need to wait for the International Court of Justice to declare it a genocide. Israel categorically rejects the libelous rant published today by this commission. Franci. Konečně ticho. Dobrý večer, právě začaly Události komentáře pro dnešek s následující pestrou nabídkou. Se socioložkou a komentátory navážeme na právě skončenou předvolební debatu České televize. Tentokrát se věnovala důchodům, sociální péči anebo podpoře rodin. Další fáze války na Blízkém východě začala právě dnes. Izraelští vojáci vstoupili do Gaza City. Vyšetřovací komise Rady OSN pro lidská práva mluví o genocidě. Izraelská vláda to odmítá s tím, že jde o sebeobranu. Snahu porazit Hamás a osvobodit rukojmí. První verzi scénáře mi režisérka hodila na hlavu se slovy "musíme na toho Kafku jít víc punkově", popsal scénárista práci na filmu Franc. Tou režisérkou je Agněška Holland a přijde do vysílání Událostí komentářů. No a i dnes pokračuje série předvolebních rozhovorů v Událostech komentářích s lídry stran, hnutí a koalic, které kandidují do Poslanecké sněmovny. Zveme je v pořadí podle čísel, která jim přidělila losem státní volební komise. A tentokrát je to tedy 9, levice a 10. Hnutí Česká republika na prvním místě.